Rally Vyškov, Jindřich Štolfa. Jindřichu, vzpomenete si, kolikrát jste tady závodil? Nespomenu, opravdu ne, ale vzpomínám si, že jsem tady jel s Felicí, první 13. stovkou kitem, protože v té souvislosti, že tady jede Jirka Hovorku, tady parkuje vedle s podobným autem, tak si vzpomínám, že jsem tady s tímhletím autem jel a tak několik startů jsem tady opravdu měl, ale kolik, já tahle tu historii opravdu neznám, jo, takže ani nevím, kolikrát jsem byl třeba na Bohemce, na Šumově, na Krumlově, nevím, ale už toho je moc. No. S čím se vám jezdí líp tady, s historikem, anebo s těma krásnýma předokolkama, s kytkárama? Tak s tou Felicí to tady bylo taky úžasný, jo, vůbec to bylo úžasný auto a já si teďka užívám právě ty historiky, ať je to tohle RSA nebo třeba Miáčko a jsem prostě úplně spokojený, já už nepotřebuji nějaký extra koně nebo něco, jo, je to o tom si zařídit, svíst se, bejt tady mezi lidma, jo, užívám si to opravdu. Z těch dvou kolech, co se s nima závodil, na který auto nejradši vzpomínáte? Tam byly některé unikáty jako 306 Maxi. No, tak samozřejmě nemůžu zapomenout teda na Felici, na Kita, že jo, to je jasný, protože to byla krásná éra. A potom navazovalo jak Saxo, Kitkar, úžasný autíčko, tak ten Peugeot samozřejmě to byla opravdu bomba. To jsem ani pořádně nedokázal využít, ten potenciál toho auta. A tak si myslím, že pár takových pěkných aut jsem řídil a mám na co vzpomínat. No. Pro nás jako pro diváky třeba ta 306 Maxi to bylo naprostý zjevení, to bylo auto, se kterým se dalo do absolutního a vám se to taky několikrát podařilo. No, byli jsme z toho sami překvapení, kam jsme se dostali s tímhletím autem a tak to bylo prostě zajímavější a samozřejmě, že lidi nám hromě fandili a fandí do dneska, je to úžasný. A dneska, když se podíváme na ty historiky, jedete se 130 RSM, to je taky legendární auto. No určitě, jak jsem, nikdy jsem s tím autem nejezdil až teďka vlastně v této době a tak si to taky nesmírně užívám. Jo. Já ten zadní náhon, sice jsem na něm začal, jako jo, na nějakých 120, tu 130 Ačkovou jsem měl kdysi, ale nikdy nějak jsem s tím moc neuměl. Jo. A pak jsem přešel na ty přední náhony a to mi hrozně sedlo, takže jsem u toho zůstal vlastně celou dobu a teď jsem se zase vrátil k tomu zadku, jsem se pracně trošku začal učit, jak to funguje zezadu, tak občas mě to nachytá na šveskách, se přiznám, no ale je to, baví mě to, úžasně, je to zábava.